Já myslím, zasloužený vítězství domácích. Myslím, že lepší Brusly byly silnější v osobních soubojích a my jsme trošku zaostávali v dnešním zápase a zasloužená výhra Kladna. Tak pro nás to dneska byl strašně důležitý zápas po těch porážkách. Chtěli jsme bodovat za tři body a díky naší bojovnosti a obětavosti celého týmu se nám to povedlo. Máme tři útočníky dlouhodobě zraněný a scháněli jsme někoho, kdo by nám pomohl. O Petrovi jsme věděli jsme, že je ve Slávě na hostování. Chtěli jsme ho o Slávě, která nám ho může pustit, ale je tam nějaká spolupráce s Boleslaví a oni to chtěli odsouhlasit od Boleslavy a prostě to neprošlo. Jak si počítáte dál, jestli věříte, že by třeba měli dispozici do dalších zápasů? Tak my jsme, ten plán byl na tenhle ten víkend a teďko prostě k té dohodě nedošlo, protože Boleslav nechtěla, aby hrál proti ním a uvidíme teď, jak to bude pokračovat.